Moc ne. A jako dá se to přirovnat k tomu, že když já jsem nebo 10 gólů v zápase na fotbalovým, že ty jsi taky dosáhl takového úspěchu někdy? Ano, já jsem běžně, ale běžně jsem dával 10 pana. A jako dá se to přirovnat k tomu, že když já jsem nebo 10 gólů v zápase na fotbalovým, že ty jsi taky dosáhl takového úspěchu někdy? Ano, já jsem běžně, ale běžně jsem dával 10 pana.